Část 8. Islámská doktrína o křesťanech a židech Kapitola 15. Křesťané Korán 33, 21 A věru máte nyní v poslu Aláhově příklad překrásný pro každého, kdo doufá v Aláha a v den soudný a kdo Aláha bez ustání chválí. Zhrnutí V síře jsou vyloženy důvody, proč je Ježíš pouhým a láhovým poslem. Ježíšovi totiž vládli králové, nevládl on jim. Skutečný Ježíš je popsán v Koránu. Ježíš neměl žádnou moc kromě té, již mu udělil Alách. Žádná svatá trojice neexistuje. Smyslem Ježíše bylo předat poselství ohledně příchodu Ahmeda, neboli Mohameda. Křesťané jsou členy Abrahámovy rodiny. Izák 404 Když byli někteří křesťané v Medíně, přeli se s Mohamedem ohledně náboženství. Rozebírali nauku o svaté trojici a božství Krista. Mohamed později předal islámskou doktrínu ohledně křesťanství. V Koránu je podrobně popsán skutečný příběh Ježíše, jenž je dalším z Aláhových proroků. A svatá trojice křesťanů je Alách, Ježíš a Marie. Izák 406. Nikdo nemá moc jen prostřednictvím Aláha. Aláh dal prorokovi Ježíšovi moc křísit mrtvé, uzdravovat nemocné, dělat ptáky z hlíny a nechat je létat. Aláh udělil Ježíšovi tyto znaky na znamení toho, že je prorok. Aláh mu však nedal moc jmenovat krále či schopnost změnit noc v den. Tato nepřítomnost moci je důkazem toho, že Ježíš byl člověk a ne součást svaté trojice. Kdyby byl součástí Boha, tak by ovládl všechny síly a nemusel by pak být pod nadvládou králů. Korán, 20. A jestliže se s tebou hádají rci odevzdal jsem se zcela do vůle Aláhovi, stejně jako ti, kdož mě následují. A zeptej se lidu knihy a lidu neučeného, odevzdáváte se do vůle Aláhovi. A jestliže se stanou muslimy, pak budou vedeni cestou správnou, a však jestliže se odvrátí, vždyť tobě přísluší jen je varovat. A Alách dohlíží na všechny služebníky své. Korán 3:21. Však těm, kdo nevěří ve zjevení Aláhova a neoprávněně zabíjejí posly a zabíjejí ty z lidí, kteří přikazují spravedlnost, těm oznám zvěst o testu bolestném, kterého se jim dostane. A to jsou ti, Jejíž činy budou marné na tomto i onom světě a nebudou mít pomocníky žádné. Korán 3:23 Pomysli na ty, jimž dostalo se části písma. Když byli povoláni k přijetí písma Aláhova, někteří z nich se zády obrátili a postavili na odpor. A to proto, že řekli: Nedotkne se nás oheň, leda na pár dnů a byli obelstěni v náboženství svém tím, co si sami vymysleli. Ale jak jim bude, až se schromáždíme v den, jež s jistotou přijde, a kdy každé duši dostane se jen podle toho, co si vysloužila, nebude jim ukřivděno. Korán 3.26 Rci Aláhu, vládce nebes i země, ty dáváš vládu komu chceš a odebíráš ji komu chceš, ty povyšuješ, koho chceš, a ponižuješ, koho chceš, v ruce tvé je veškeré dobro a ty z věci každé mocen. Ty dáváš přejít noci v den a dáváš přejít dny v noc. Ty dáváš vzejít živému z mrtvého a mrtvému ze živého a uštědřuješ, komu chceš, bez počítání. Izák 407 408 Kristus promluvil v kolébce a pak promluvil k lidem jako dospělý. Mluvení v kolébce bylo známkou toho, že je prorok. To potvrdil i tím, že dokázal, aby jeho ptáci udělaní z hlíny vzlétli. S pomocí Aláha Kristus také uzdravil slepého, malomocného a vzkřísil mrtvé. Korán 5.109 v den, kdy Aláh schromáždí posly, řekne jim, jaké odpovědi od lidí se vám dostalo a oni odvětí. Nemáme o tom vědomosti žádné, ty zvěru ten, jež sám zná nepoznatelné. A hle, řekne Aláh, Ježíši, synu Marín, pomnin milosti mé, kterou jsem prokázal tobě i matce tvé, když potvořil jsem tě duchem svatým, tedy Gabrielem, a hovořil s lidmi v kolébce i jako dospělý, když naučil jsem tě písmu, moudrosti, tóře i evangeliu a když vytvořil z hlíny podoby ptáka z dovolení mého a vdechl mu život v dovolení mého, když uzdravil slepého a malomocného z dovolení mého a dal vstát mrtvým z hrobů z dovolení mého. A odehnal jsem od tebe dítka Izraele, když přišel s k ním se znameními jasnými a když řekli ti z nich, kdož neuvěřili, toto není leč kouzelnictví zjevné. Korán 5.11 A když jsem vnukl učedníkům, věřte ve mne a v posla mého. A oni odpověděli, uvěřili jsme a dosvědčujeme ti, že jsme se stali muslimy. Izák 408 Kristus přichází jen skrze Aláha. Znaky toho, že Kristus je prorok, pocházejí jen od Aláha. Ježíš poroučí druhým, aby neuctívali Jeho ale Aláha. Avšak lidé ho neuposlechli a přišli jeho žáci, aby mu pomohli s jeho posláním. Tito žáci byli sluhy Aláhovými a byli to muslimové jako Kristus. Korán 3:44 a toto je jedno z tajných zjevení odhalených tobě, Mohamede. Ty jsi nebyl mezi nimi, když vrhali losy o to, kdo z nich se ujme Marie, a nebyl jsi mezi nimi, ani když se o ní dohadovali. A pravili andělé Marii. Aláh ti oznamuje zvěst radostnou oslovu, jenž od něho přichází. Jeho jméno je Mesiáš, Ježíš, syn Marín, a bude blahoslavený na tomto i onom světě a též jedním z těch, kdož jsou blízcí Aláhovi. A bude mluvit s lidmi již v kolébce i jako dospělý a bude patřit mezi besúhoné. Pravila Pane můj, jak bych mohla mít syna, když se mě smrtelník žádný dosud nedotkl? Pravil, tak se stane. Aláh tvoří to, co chce, když o věci nějaké rozhodne, řekne toliko staniš se a stane se. A naučí jej Aláh písmu a moudrosti a zákonu a evangeliu. A bude vyslán jako posel k dítkám Izraele se slovy Přišel jsem k vám se znamením pána vašeho. Utvořím pro vás z hlíny něco podobného ptáku a vdechnu tomu život a stane se to skutečným ptákem z dovolení Aláhova a vyléčím slepého i malomocného a vzkřísím mrtvé z dovolení Aláhova a sdělím vám, co máte jíst a co schromažďovat v příbycích svých. A to bude pro vás znamení, jste-li v pravdě věřící. A přišel jsem, abych potvrdil pravdivost zákona, jehož se vám dostalo přede mnou, aby vám byla dovolena část toho, co vám bylo dříve zakázáno a přicházím k vám se znamením od pána vašeho, bojte se Aláha a poslouchejte mne. Zajisté Aláh je pánem mým i pánem vaším, úctívejte jej tedy, to je ta pravá stezka. Korán 3.52 A když Ježíš pocítil nevíru jejich pravil, kdo budou pomocníky mými na cestě Aláhově? I odpověděli učedníci. My pomocníky Aláhovi budeme, my v Aláha věříme a plně se mu podrobujeme. Pane náš, uvěřili jsme v to, co s nám seslal a následujeme tvého posla, zapiš nás tedy mezi ty, kdož pravdu dosvědčují. Izák 409 Kristus nebyl ukřižován, když židé zosnovali spiknutí proti Kristovi zjistili, že nejlepším spiklencem je Alách. Alách si vzal Ježíše přímo k sobě a odmítá tvrzení, že byl ukřižován a vzkříšen. V soudný den, den vzkříšení budou ti, kdo následují Krista, ale nevěří v jeho božství požehnání. Ti, kteří budou trvat na tom, že Kristus je Bůh a součást svaté trojice a kteří budou odmítat pravou víru, budou uvrženi do pekla. Korán 3.54 I strojili mu židé úklady, avšak i Aláh stroje lest a Aláh nejlépe umí strojit lest. A hle, pravil Aláh, Ježíši nyní tě odvolám a povznesu tě k sobě. Ježíš nezemřel na kříži, vzal si ho Aláh, vrátí se, aby zabil antikrista a pak zemře přirozenou smrtí. A odeženu od tebe káfiry. A ty, kdož uvěřili, vyzvednu nad všechny ostatní až do dne zmrtvých stání. A pak se ke mně všichni navrátíte a rozsoudím mezi vámi to, v čem jste se rozcházeli. A káfry potrestám trýznivými muky na tomto in onom světě a nebudou mít žádné pomocníky, zatímco těm, kdož uvěřili a dobré skutky konali, se dostane odměny vrchovaté, a Aláh věru nemá rád hříšníky. A přednášíme ti tato znamení a toto moudré připomenutí. Korán 3.59 A podobá se Ježíš před Aláhem Adamovi, ani jeden neměl otce. On stvořil jej z prachu a potom mu řekl budiš a on byl. I když Korán hovoří o křesťanech méně než o židech, zmiňuje se o nich. Korán 4.171 Lidé knihy, tedy křesťané. Nepřekračujte hranice náboženství svého a mluvte o Aláhovi jedině pravdu. V skutku Mesiáš Ježíš, syn Marín, je pouze poslem Aláhovým a slovem jeho, které vložil do Marie, byl duch z něho povstalý. Proto věřte v Aláha a posli jeho a neříkejte trojice. Přestaňte a bude to tak pro vás lepší. Aláh v skutku je jediným bohem. On povznesen je nad to, aby měl dítě, vždyť náleží mu vše, co na nebesích je i na zemi. A Aláh dostatečným je ochráncem. Ani Mesiáš, ani jemu blízcí andělé neopovrhují tím, aby byli služebníky Aláhovými. Ty, kdož opovrhují službou Alláhovi a kdož jsou naplněni píchou, ty Alláh schromáždí u sebe všechny. Korán 61.6 A vzpomeň si, jak pravil Ježíš syn Marín, dítka Izraele. Já jsem v skutku poslem Alláhovým seslaným, aby potvrdil pravdivost zákona, který vám byl přede mnou seslán a oznamujícím vám radostnou zvěst o poslu, jenž přijde po mně a jeho jméno Ahmed bude. Ahmed byl jedno z Mohamedových men. Tento citát o Ježíšovi se nenalézá v žádném křesťanském spise. Avšak když před ně, tedy Mohamed, předstoupil s jasnými znameními, řekli, to je kouzelnictví zjevné, kdo je bezbožnější než ten, kdo si o Aláhovi lži vymýšlí, zatímco je vyzýván k podrobení se islámu? Aláh věru nevede cestu správnou, lid bezbožný. Rádi by sfoukli světlo Aláhovo ústy svými, avšak Aláh učiní světlo své dokonalým, i když se to protiví káfirům. Korán 61.9 a on je ten, jenž seslal posla svého se správným vedením i s náboženstvím pravdivým, aby zvítězil nad všemi náboženstvími, i když se to protiví modlosužebníkům. Korán 5.12 A hle, pravili učedníci, Ježíši, synu Marijin, může nám pán tvůj seslat z nebe stůl prostřený? I odvětil, Bojte se, Aláhaj, jste věřící. Řekli, chceme z něho pojíst, aby upokojil se srdce naše a abychom zvěděli, že s k nám mluvil pravdu a mohli být svědky zázraku. I zvolal Ježíš, syn Marín, veliký Aláhu, pane náš, sešli nám z nebe stůl prostřený, jenž svátkem bude pro nás, jak pro prvního, tak i pro posledního z nás, i znamením od tebe. A dej nám příděl štědrý, vždyť ty s nejlepší z uštědřovatelů. I řekl Alách, do zajista vám jej sešlu. Kdokoliv z vás však bude i potom nevěřící, toho potrestám trestem, jaký jsem dosud nepotrestal nikoho z tvorstva veškerého. Korán 5.116 A pravil Alách. Ježíši, synu Marín, zdališ si to byl ty, kdo řekl lidem. Vezměte si mě a matku mou jako dvě božstva vedle Aláha. Odpověděl sláva tobě. Nebylo na mne, abych říkal něco, k čemu jsem neměl právo. Kdybych to byl býval řekl, byl bys to dobře věděl, neboť ty znáš, co je v srdci mém, zatímco já neznám, co je v tvém srdci vždyť ti jediný znáš, co je skryté. Neříkal jsem jim, leda to, co si mi nařídil, to jest. Uctívejte Aláha, pána mého i pána vašeho. A byl jsem svědkem činu jejich, dokud jsem žil mezi nimi. A když si mě povolal z tohoto světa k sobě, byl jsi to ty, kdo byl nad nimi dozorcem. A ty s svědkem všech věcí. Poté li je, vždyť jsou služebníky tvými. Odpustíš-li jim, vždyť ty svěru mocný i moudrý. V Koránu se často používá termín lid knihy. V Mohamedových časech žádné knihy v arabštině nebyly. Psaná arabština se používala povětšinou k obchodním účelům. A protože křesťanství i judaismus používali náboženské texty, bylo to pro ně příznačné. Termín lid knihy se může vztahovat buď k Židům, ke křesťanům nebo k oběma. Když byl Mohamed v Medíně, hovořil o Aláhových problémech s lidem knihy. Korán 3:64: Rci, lidé knihy, tedy křesťané a židé, pojďme se dohodnout. Nebudeme sloužit nikomu, leč Aláhu, a nebudeme k němu nic přidružovat a nebude si brát jeden druhého za pána místo Aláha. Obrátili se však zády, pak jim řekněte, dosvědčte, že my jsme se stali muslimy. Korán 3.65 Lidé knihy Proč se hádáte o Abraháma? Zda byl Abraham žid či křesťan. Když přece zákon i evangelium byly seslány až po něm. Což tomu nerozumíte? Hle, zde jste těmi, kteří se hádali o tom, o čem mají nějaké vědění, tedy hádky o Mojžíšovi a Ježíšovi. Proč se tedy hádáte o něčem, o čem vědění nemáte, a Alá zná nejlépe, zatím, co vy neznáte. Toto je Mohamedova suna. Kapitola 16. Konečný stav křesťanů. Korán 24.51 Vždyť řečí věřících, když zavolání jsou před Aláha a posla jeho, aby mezi nimi rozsoudil, budiš. Slyšeli jsme a uposlechli jsme. Zhrnutí Mohamed podnikl svou poslední pouť do Meky a přednesl své poslední kázání. Konečným stavem křesťanů a židů je podřízenost islámu. Mohamedův život, ve kterém posledních devět let spáchal v průměru každých šest týdnů nějaký násilný čin, tak skončil. Pouť na rozloučenou. Izák 968. Deset let od příchodu do Medíny vykonal Mohamed svou poslední pouť do Meky. Tam přednesl svou řeč na rozloučenou. Izák 969. Muži mají práva nad svými ženami a ženy mají práva nad muži. Ženy nesmějí páchat si zoložství ani se sexuálně projevovat vůči jiným. Pokud se toho dopustí, umístěte do oddělené místnosti a zlehka je zbýte. Pokud se takovým věcem vyhýbají, mají právo na potravu a ošacení. Udržujte ženy pod mírnými příkazy, protože oni jsou vězenkyněmi mužů a nemají žádnou kontrolu nad svou osobností. Korán 4.34 Muži zaujímají postavení nad ženami proto, že Aláh dal přednost jedněm z vás před druhými, protože muži dávají z majetků svých, tedy ženám. Ctnostné ženy jsou tedy poslušné a střeží svá skrytá místa tak, jakým je Aláh nařídil střežit. A ty, jejíž neposlušnosti se obáváte, nejprve je pokádejte, pak jim vykažte místa na spaní a pak je bijte. Jestliže jsou však posléze poslušny, nevyhledávejte proti ním dále důvody. A Aláh věruje znešený a veliký. Mojer 473 Své otroky dobře krmte a šaďte. Konečný stav křesťanů a židů Můjr 453 Když Mohamed poprvé začal kázat v Mekce, bylo jeho náboženství arabské. Poté byl Aláh stotožněn s Jehovou a byly zavedeny židovské prvky. Když Mohamed přesídlil do Medíny, přel se z židy, kteří popírali jeho status proroka v židovské linii. Pak židy vyhladil a přestal s nimi islám spojovat. V jeho posledním prohlášení se z židů a křesťanů stali navěky věky druhořadí političtí občané, takzvaní dhýmí, platí daň dhýmí, džizju a jsou podřízení. Chránění jsou pouze ti křesťané a židé, kteří se podrobí islámu. Praví křesťané jsou ti, kteří popírají svatou trojici a uznávají Mohameda jako posledního proroka. Praví Židé jsou ti, kteří uznávají Mohameda jako posledního proroka. Křesťané i Židé musí připustit, že pravé písmo svaté je Korán a že svatý i nový zákon jsou překroucené a chybné. Všichni ostatní Židé a křesťané jsou nepraví a jsou to káfiři. Korán 9:29 Bojujte proti lidem knihy, tedy křesťanům a židům, kteří nevěří v Aláha a v den soudný. Křesťané a židé nezakazují to, co zakázal Aláh a jeho posel. Neuctívají náboženství pravdy, dokud se nepodrobí a nedají poplatek, takzvanou džizju, a nebudou poníženy. Přehled Mohamedových ozbrojených akcí Izák 973. Během devítiletého období se Mohamed osobně zúčastnil 27 nájezdů. Kromě toho proběhlo 38 dalších bitev a expedic. To je celkem 65 ozbrojených akcí, včetně úkladných vražd a poprav. V průběhu jedna taková akce každých 6 týdnů. Mohamedova smrt. Izák tisíc. Když Mohamed mluvil s Ajšou, svou oblíbenou manželkou, stěžovala si na bolest hlavy. Mohamed řekl, ne Ajšo, to mě bolí hlava. Trápilo by tě, kdybys měla zemřít dřív než já, abych tě mohl zabalit do tvého rubáše a modlit se nad tebou. Ajša řekla, myslím, že kdybys to udělal, tak by po návratu do svého domu prostě strávil noc jednou ze svých dalších žen. Bolest se však zhoršovala a Mohamed smrtelnou nemoc prodělal v Ajšině domě. Izák 1006 Později zemřel s hlavou v Ajšině klíně. Jeho poslední slova byla dokonalým zhrnutím islámu, politické ideologie založené na náboženství. Bůchárí 4 52 288. V Arábii by neměla být dvě náboženství, žádné jiné náboženství mimo islám. A nadále by se měly vynakládat peníze na ovlivňování zahraničních káfirských vyslanců. Tabarí 1831 Mohamed byl pohřben pod svou postelí. Postel byla odnesena a na její místě byl vykopán hrob. Mohamed a otroctví Termín otrok má v islámu kladný význam. Mohamed označoval sebe i ostatní muslimy za Aláhovi otroky. Mohamedův druhý konvertita byl otrok. Sám Mohamed byl zapojen do každého jednotlivého aspektu otroctví. Nevěřící muže nechával zabít, aby se z jejich žen a dětí mohli stát otroci. Rozdával otroky darem. Sám vlastnil mnoho otroků, z nich někteří byli černí. Nechával kolovat otroky za účelem sexu mezi svými společníky, muži, kteří byli jeho hlavními zástupci. Přihlížel tomu, jak druzí byli otroky. Radoval se spolu s ostatními znuceného sexu s otrokyněmi po vítězství zajímal otroky a ve velkém je prodával, aby získal peníze na žihát. Jednou z jeho oblíbených sexuálních partnerek byla otrokyně, která mu porodila syna. Přijímal otroky jako dar od jiných vládců. Samotnou kazatelnu, z níž kázal, vyrobil otrok. Jídlo mu připravovali otroci. Jeho lékařem byl otrok. I jeho krejčí byl otrok. Prohlásil, že modlitby otroka, který uprchne od svého pána, nebudou vyslyšeny. A schválil, že pán může mít sex se svými otrokyněmi. Toto je Mohamedova suna.